Ok, tak my jsme prý OK. Ale znova jsem jich chlapek. Tak, my jsme tu opět obklopeni k muži. To je super. Jo, no. To se mi líbí, ale by mohlo být fort. No, nevím. Dobře. Takže, přátelé a kamarádi, přistupte blíže, přistupte blíže. Pokud chcete. Ano, nekoušeme, je tady stín, mi napovídá náš univerzální bubeník Soto. Děkujeme. Ptala jsem se Sota, v kolika kapelách hraje, prý v šesti. Ty už, tyjo, ty jsi multifunkční jak žena, tyjo. To vypadá tak, no. Ne, to jsi mě nechtěla urazit, ne? To jsme jako úplně tak nemysleli, Jinak kapela, která stojí teďko za náma, která nás takhle hezky obklopuje, to je taková kapela, která se jako postupně rozšiřuje. Říkají kluci, že byli nejdřív tři, pak byli čtyři a teď jich je pět, tak jsem zvědavá, kolik jich bude příští rok. Ano, za chvíli to bude orchestr. Na to se už budu velice těšit, hele, příští rok. Přesně tak, my se tam takhle zase přivtívnu. Ok, takže dosti planých řečí a přichází umění. Tak děkujeme za pěkný uvedení.
Děkujeme. No a vzhledem k tomu, že jsme se dostali do takové fáze, že jsme si začali skládat písničky vlastní a Filip, náš pianista, zapomněl flešku, kde měl nahrané zvuky na své syntetizátory, takže musím teďka nabíhat s časem, aby on si dokázal přinastavit svoje klávesy. On teda říkal, že nechtěl, abych to říkal, ale... Já jsem zvolil alibismus.